Je to směs 3 druhů mas s uzeným tofu promícháno. Nazvali jsme to maso 3 barev číslo 2. Máme taky jedničku, ale ta je klasická jakoby s Čínou. Používáme k tomu robí maso, uzený tempeh a seitan speciál. Nakrájíme si na nudličky. Můžeme říct, že jsme se setkali s jistými směry, kteří jsou tak trošku moc vážní, moc si počítají, my tomu říkáme nudle do polívky, není to vůbec o tom. Tělo, když vyčistíte řádně, toto samo vám signalizuje, co máte jíst a co nemáte jíst. Opět na panev nalijeme vývar, prohřejeme maso na nudličky, vložíme do pánve, provýcháme, vycházíme opět z těch 150 gramů. Ano. A dosti posypeme nastrouhaným uzeným tofu a opět klasické přidavky, jako je worcester. Tentokrát lehce, protože tempeh má dost výraznou chuť, slanou a uzené tofu taky. Takže tady bych doporučil polovině, jak jsme zvyklí u ostatních třeba těch jídel, které jsme vám předváděli. Možná si řeknete, že používám jenom grilovací koření. Není to pravda, používáme jiné samozřejmě, ale to je taková ta moje pravá ruka. S tím, že můžete si přidávat koření sami, jak jste zvyklí. Jo? Vůbec nezáleží, že tady tento recept vypadá takhle a v takovém provedení. Prostě se toho nebojte, vrazte se do toho a používejte koření, jaké třeba máte doma. Určitě neutíkejte někde nakupovat takové. Vycházejte z toho, co jdu dál. Trochu olivového oleje. Tentokrát neostříme ničím, poněvadž jídlo samo sobě má tak výraznou specifickou chuť u každých jednotlivých surovin, že ostrost by v tomto případě spíš byla na škodu. Tak, tentokrát jsme si vzali pohánkové těstoviny mušle od Zdenka Šmajstrly a opět jídlo je hotovo, aniž bychom se stresovali, jestli stihneme udělat včas pro návštěvu, popřípadě pro nějakou vzácnou návštěvu. Opět taky přílohu můžete zvolit jakoukoliv chcete, ano. Můžete si s tím malovat, kreslit, co vás napadne, různé obrazce, tváře, veselé a tak dále. Tak, dobrou chuť přeji, to vše.